Ahoj kamarádi, já jsem Anabelka, vítám vás u dnešního videa. Na tuto chvíli jsem se strašně těšila, protože tu máme začátek března a první, co si můžeme vysadit i doma v bytě, i v baráčku, třeba do skleníku přímo nebo do nějaké nádoby, je řeřicha. Řeřichu určitě všichni znáte, dá se koupit i v supermarketu, hypermarketu, anebo si ji můžete zkusit vypěstovat sami, třeba i s dětmi. Takhle se dá koupit v pytlíčku, určitě ji všichni znáte. My jsme si loni udělali takový pokus a nechali jsme si řeřichu pěkně vysemenit, takže máme vlastní semínka. Tak, určitě letos chci vyzkoušet právě z těch vlastních semínek. Pokud se to nepovede, tak si zasadíme potom nějakou kupovanou, protože řeřicha roste hrozně rychle, takže není problém potom dohnat to, co jsme zameškali. Takže já si připravila takhle výsevní substrát, trošku jsem si ho navlhčila. Nasypu semínka. Pěkně jako rozprostřeme. Není na tom vůbec nic těžkého, zvládnout opravdu dětičky, můžete si je přizvat na pomoc, oni budou určitě rádi v této koronavirové ošklivé době, že můžou mít nějakou činnost a potom sledovat pěkně na okně, jak to začíná růst. Je dobré trošičku to takhle uplácat, i když ta řeřicha není potřeba, aby se dostával nějak hluboko do půdy, ona se pěkně zakoření, i když je takhle nasypaná třeba na vatičku. No a nakonec zalijeme. A necháme růst. Já se s vámi loučím. Děkuji, že jste viděli tohle moje krátké video. Příště si ukážeme například, jak sázíme papriky, protože papriky už mají taky svůj čas. A mějte se krásně, budu moc ráda za like, za zvoneček nebo za váš odběr. Ahoj!